Zdravím všechny příznivce bunkrologie u mého domácího dokumentárního seriálu zabývající se fortifikací nejen u nás, ale také v Evropě. V tomto prvním díle se podíváme do teplých krajů k moři na Istrijský poloostrov do Chorvatska. Přesněji na mys Barbariga, který se nachází asi 20 km severně od města Pula. V dnešním díle se podíváme na Fort Benedetto, který je součástí uskupení 3 fortů. Fortu Forno, Fort Benedetto a Fort Calusy. Výstavba těchto fortů byla zahájena roku 1902 a ukončena roku 1914. Fort Benedetto měl ve své výzbroji 4x kanon 150 mm typu L40 a 2 flakovací děla o ráže 70 mm, které byly umístěny na železničních podvozcích a na kolejích byly v případě nutnosti schovávány do betonových krytů, které za chvíli uvidíme v našem videu. V prvním videu se podíváme na vstupní bránu a na strážní boudu, která byla postavená v pozdější době, jelikož tento prostor těchto fortů byl donedávna využíván jako vojenský prostor. Dále uvidíme autopark a poté se přesuneme k samotnému vstupu pevnosti Benedetto. A nyní vstupujeme před tvrz z období Rakouska-Uherska, která bránila právě zde přilehlé moře. Nyní se pokusíme tuto tvrz prozkoumat. Zde vidíte vstupní vrata. Tudy, touto úzkou dírou, budeme vstupovat. Budeme se snažit protáhnout a uvidíme, jak nám to půjde. Máme s sebou bunkrologickou výbavu, která by nám měla pomoct dobře a efektivně prozkoumat tuto tvrz. Máme s sebou fotoaparát a svítilnu na svícení bunkru, takže můžeme postupovat dále. Strážní bouda je již dosti zarostlá, ale nám to nevadí. My se tam proderem. Ovšem cestou ke strážní budově objevujeme nové objekty, jako jsou třeba tyto. Nevíme, k čemu to sloužilo, ale mají tu zde i lavičky k sezení. Zde nejspíše trávili volnou chvíli a nyní přistoupíme k samotné strážní boudě. Strážní bouda již dnes už asi nefunguje, ale to nám nevadí, my se na to podíváme zblízka. Pojistková skříň, minimálně 25 pojistky na vstupu, dobré. A vidíme tu první obyvatelku ještěrku. Bohužel, ještěrka s námi nechce mluvit, ale to nám nevadí. Zde jsou nějaké zavřené dveře. Koukneme, co se za nimi skrývá. A je tu první obyvatel, velká kobylka. Skočila na mě, skočila na mě. Rychle pryč. Ne, musíme zadržet své emoce a musíme zahájit nový průzkum zde tohoto objektu. Vrátíme se zpátky nyní a prozkoumáme místnost po místnosti. Zde je něco, co nevím, na co je. To nám ale nevadí. Zde byly parkety, dlaždice, koberec a normální podlaha.
Divné, k čemu tato místnost asi sloužila? K výslechům? Byla tu změna prostředí pro výslech, aby zmátli nepřítele? To nikdo neví. Jdeme dál. Při pohledu z další místnosti vidíme jakousi studnu neboli kašnu. Asi zdroj pitné vody. Podíváme se do další místnosti. V další místnosti uvidíme jakési schůdky, lopatka a zvláštně zadělaný okna s různýma mřížkama. Zde to fungovalo asi jako kurník, nebo něco takového. A zde mě můžete vidět s mým foťákem, jak vás natáčím. Nyní se podíváme ven a dále. Ještě hajzlík. Komfort nevídaný. Měli tu přímotop. Měli tu 2 hajzlíky. Turecký styl. Velice oblíbený turecký styl. Zde se našlápne na tyto stupátka, udřepí se a vykonává se potřeba. S tímto se s vámi zatím tady zatloučím a jdeme se dál podívat ke vchodu samotné tvrze. Nyní, jak se brodíme přilehlými keři, se pomalu dostáváme k místu, které dřív sloužilo jako autopark. Podíváme se na něj tedy blíž. Je to jakási polozřícená bouda, kde asi parkovali své auta. Zde již vidíme pozůstatek jednoho z asi vojenských aut, bo jakých. Je to možné všechno, ale taky jim tu roste krásný vlčí mák, proto si vychutnejte tento překrásný záběr a zátiší. Tímto uměleckým záběrem vás vítám zde ve skladišti autoparku. Vidíme konstrukce, drží stále pevně, není žádný problém, toto nespadne. Teď se podíváme k naší polní kuchyni. Co pak zde dnes asi vaří? Výtečná vojenská polévka. Známé přísady a krásný komín. Nyní už stojíme před fortem Vendetto, do kterého za chvíli vstoupíme. Vstoupíme na dvůr, který je lemován zdí, která je přizpůsobená pro střelbu z ručních zbraní a na jejich rozích jsou kulometná hnízda. Fort Vendetto je obehnán příkopem a 2 střílnami ve spodní části těchto příkopů, jak budete moci vidět na videu. Zde už stojíme před samotnou tvrzí, která se nachází na pobřeží tohohle moře. Tady kolem vidíme střílny a zákopy bránící tuto tvrz. Zde jsou vidět další průzory ven pro pušky. Nahoře krouží círackové a celá masivní tvrz. Zde vidíte těžké ocelové vrata a nyní se podíváme dovnitř za ně. Sami cítíte to napětí, jak vstupujeme na to hlavní nádvoří tohodle dělostřeleckého komplexu. Jak je zde vidět, velikostí nešetřili. Je to tu poměrně dost rozlehlé. 4 dělostřelecká místa a 1 pancéřový pozorovací zvon vzadu z plzeňské Škodovky. A nyní jsme se vstoupili přes tyto krásné ocelové dveře do vnitřního komplexu. Nevím, kolik toho tady bude vidět, ale zde vidíte vchodový objekt, neboli vchodovou chodbu s klenutím
a hodně daleko někam do tmy. Byli tady asi pejsci, měli tady bouru. Pokud budeme pokračovat a postupovat touto chodbou, budeme míjet různé místnosti stejného typu. Zde ještě vidíme pozůstatek, což by u nás nebylo, protože by nám to naši nejmenovaní spoluobčané rozkradli do železného šrotu. Krásná okenní dvířka se střílnama, dnes již bohužel a ještě funkční. Tak se omlouvám, jsou funkční. Je to dobrý. Zavřou, zaklapnou a je hotovo, vymalováno. Nyní můžeme postupovat dále. Zde ještě vidíme pozůstatek jakéhosi okna, sice rozslákané, ale nevadí. Můžeme postupovat chodbou dále. A zde uvidíme další místnost. Zde už jsou 2 okna. Bude to větší místnost, nejspíš ubikace pro samotné vojsko. A takto můžeme postupovat dále a dále, až na konec chodby, kde objevíme schodiště točaté. Tam se podíváme, ale později. Nyní navštívíme místnost, která sloužila jako sklad munice a překladiště a dopraviště. Nahoru uvidíme spodní část vejtahu pro munici do dělostřeleckých pozic nahoře nad námi na střeše. Zde se skladovala ona zmiňovaná munice. Po tomto válečkovým dopravníku se dopravovala v bedínkách do této bedny. Tato bedna sloužila jako výtah, kterým se munice dopravovala do horních pater, kde se potom nabíjela do děl a byla vystřelována na moře proti nepřátelským lodím. Opět jsme se objevili v další místnosti, která sloužila buď k ubikaci, anebo ke skladování munice. Zde je toho asi důkaz. Nejpravděpodobnější, našli jsme zde vystřelenou patronu z kanónu ráže hodně velké. A k tomu ještě něco malého, neidentifikovatelného. Ale toto je hodně staré, hodně se to rozpadá. Je to totálně na prach rozsypáno. Nyní se podíváme dál a uvidíme, co dál nového tady můžeme čekat. Tento Fort Benedetto má také velice rozsáhlé podzemí. Bohužel jsme neměli dostatek osvětlovací techniky, abyste měli dostatečně přehled o tom, jak to zde vypadá. Měli jsme pouze sebou bunkrologickou výbavu, to znamená klasickou bunkrologickou baterku a fotoaparát, na který jsme všechno natáčeli. Proto prosíme o schovívavost a můžete si krásně domyslet, jak toto podzemí asi vypadalo. Zde jsme se ocitli ve střelecké místnosti, která byla na každém rohu této tvrze. Celkem byly 4 a byly vybaveny několika střílnami a přístupovou chodbou ze středu tvrze. Zde vidíme několik těchto střílen, které kryly téměř 300 stupňů tento celý roh. Zde je vidět přístupová chodba a touto přístupovou chodbou jsme se sem dostali. Ovšem zde tyto okénka chrání samotné střílny, samotné boky střílen této střelecké místnosti. Tudíž můžeme říct, že obrana této střelecké místnosti byla téměř dokonale udělána. Nyní vám ukážu, kudy jsme sem vlastně přišli. Jak zde vypadá přístupová cesta. Přístupová cesta je poměrně nebezpečná. Objevují se tady odkryté kanály a je to poměrně dlouhá chodba vedoucí nahoru a potkáváme zde spoustu můr a mušek.
touto chodbou stoupáme zpět nahoru do samotné tvrze. Zde vidíme pozůstatek starého zábradlí, které zde asi sloužilo jako zábradlí. Zbytky ochranných mříží, oddělujících různé sektory. Zde další chodba. Toto temné podzemí ukrývá spoustu tajemných věcí, jako třeba krápníky, tamhle větrací otvor, nebo nějaké různé takové poličky, jakési na cokoliv. Okénka, větrací nejspíš. A nyní se vrátíme zpět a podíváme se dále, co nás tu čeká. Máme tu červená dvířka, nejspíš z této místnosti, v které jsme teď byli. A nyní pokračujeme dále. A tady to vypadá, že budeme postupovat buď ven, anebo nahoru do bojového prostoru tvrze. Ano, nemýlíme se, je tu schodiště hore. Podíváme se tedy po tomto schodišti nahoru. Takže bohužel k našemu zklamání po těchto schodech se podívat nemůžeme. Ale vidíme zde další místnosti. Jsou tmavé, ale taky záhadné. Nahoru po těch schodech nemůžeme, protože tam nějaký moula dal mříž. Ovšem to nám nevadí, protože my jsme tak blbí a dokážeme se tam podívat ze zhora, z druhé strany po schodech. Nyní vám ukážu zde strojovnu, která sloužila k zásobování energie, asi jako elektrárna pro tuto tvrz. Již tenkrát asi už na to měli. Bo je to po nějaký modernizaci? Bůh ví. Zavání to tu strojovnou. Starý vyjetý olej, patice pro jakési zařízení, zde kolejnice sloužící jako jeřáb. Tato pata nejspíš sloužila k samotnému motoru a toto sloužilo k uchycení generátoru, který pak poháněl a napájel celou tvrz elektrickou energií. Nyní se podíváme ven, dále na nádvoří a zjistíme, kudy se vlastně dostaneme nahoru těmto dělostřeleckým palebným pozicím. Jsme se ocitli na samotné tvrzi, na vrcholu a budeme se podívat na dělostřelecké pozice zde na této tvrzi. Vstupujeme do první místnosti. Zde na těchto kolejích byl ukryt kanón, který později vyjížděl v bojové pohotovosti sem do tohoto prostoru. Dnes je sem nanesena modernější vrstva betonu k odolnění tohoto úkrytu při pozdějších válkách. Zde si můžeme prohlídnout malý muniční sklad právě pro tento kanón, který měl výjíždět po těchto kolejnicích. Nyní se podíváme na samotnou střechu tohoto objektu. Zde palebný prostor, jak po pozdějším vylezení po těchto velice chatrných schodech zjistíme celkem v pohodě výhled na širokodaleké moře, kam se mohlo krásně pálit a odpalovat. Zde vidíme pozorovací zvon, z nějž posádka zdejší tvrze řídila útoky do kraje a na moře. Zde vidíme vchod do tohoto pozorovacího zvonu. Pozorovací zvon je proveden v ocelovém provedení a spodní část betonová. Zde již vidíme krásný výhled na moře a zaměřování lodí tu bylo hodně snadné. Nyní si pro ukázku můžeme zaměřit jednu loď. Pozorovatel spatřil na obzoru nepřátelskou loď, vydal povel k palbě a posádka
obsluhující kanón zahájila palbu na nepřátelskou loď. Nyní z pozorovatelny taky měl přehled na palposty neboli pozice pro dělostřelecké kanóny a jednotlivé jejich muniční sklady a přebíjecí místa, které si ukážeme nyní. V dálce vidíme další tvrz, na kterou se již asi už nepodíváme. Uvidíme podle toho, jak nás zbyde čas, protože čas je drahý. Si můžeme vysvětlit, jak jeden z těchto palpostů fungoval. Zde, v tomto prostoru, bylo osazeno dělo. Tady, v těchto okénkách, které jsou již zazděny, byly průzory a tam tudy se dopravovala munice zde nahoru ke kanonu. Jakým způsobem si zde nyní popíšeme v jednom ze 4 palebných pozic. Vstoupíme-li dovnitř, uvidíme tu železné konstrukce a dopravníkové koleje pro bedínky a munici. Zde v těchto místech již vidíme výtah, kterého jsme si mohli všimnout dole. Zde se dopravovala munice sem do těchto míst. Dále se bedínkou přepravila touto trasou sem podle potřeb rovnou buď ke kanónu, anebo do mezi skladovacích prostor po těchto kolejích sem do těchto fochů. Pak tu máme ještě jeden foch, kde se mohla skladovat munice. A pak tu máme část z výtahu. Vidíme tu dodnes funkční brzdu výtahu. Brzda fungovala tak, že se páka stála dolů. Zde se přitáhl tento plocháč, který brzdil na tomto kole. Tak jednoduché to bylo. Nyní si můžeme zkusit zabrzdit na této brzdě. Vidíte sami, že to brzdí. Na tomto záběru uvidíme unikátní pozorovací pancéřové zvony, vyrobené v plzeňské Škodovce roku 1900. Se nacházíme u dalšího pozorovacího zvonu, který byl vyroben v plzeňské Škodovce. Má to tam i napsané. Tenký průzor bohatě stačil pro pozorování zdejšího pobřeží. Nyní poměrně zarostlé. Dřív tento prostor byl vysekán. Uvnitř zvonu si můžeme všimnout schůdků, nějaké bedínky z modernější doby a lafetace na cosi. Jestli zde byl použit i kulomet, nevím. Uchycení. Zde již nejlépe vidíme, jak fungovalo ukrývání kanónu před nepřítelem. Pod touto silnou železobetonovou vrstvou zde na těchto kolejnicích byl ukryt kanón a v bojové pohotovosti vyjel ven zde na tuto točnu, odkud již už mohl pálit na své určené cíle dál na moře a nejen na něj i do vnitrozemí, v případě, že by nepřítel postupoval odtamtud. Zde točna. A jako velkou vzácností, kterou jsme pro vás objevili, je původní strážní budka z nedávné války, na kterou se nyní budeme podívat. Zde ji uvidíme. Je tu strážní bouda pro psa a strážní bouda
s poměrně čerstvě namalovanou vlaječkou. A ještě dokonce zasklená originálním sklem. Co je uvnitř boudy, už však není tak vábné, ovšem to nám nevadí. Mít tu nákladák, strážní boudu si odvezu. Pak dále vidíme další psovskou boudu. Bordel, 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 rozvaděč, bordel, krápníky, bordel a jsem tam netopejr. Když vidíte ten důvod, proč jsme po točatých schodech nemohli přijít rovnou. Nějaký dobrák zamřížoval toto přístupové schodiště čerstvě betonováno, nevadí. Je tu nějaká židle z autobusu, to nám taky nevadí. My ovšem postupujeme dále. Zde byla asi jakási kuchyň, nějaký kamna, další kamna a mají tady nějaký skvoteři, asi ubytování udělaný. Původní ocelové panty. Zde jakási elektroinstalace, nejspíš nově dodělávaná už z důvodu toho, že to vidíme dosádrováváno. Další skřínka, další poměrně rozsáhlá místnost a zde vidíme lítat netopejra, nevím jestli je vidět, ale chudáček se snaží najít někdy nějakou skulinku, ale tak ho necháme být. Necháme být netopíra netopírem a nyní opustíme tuto tvrz a podíváme se dále na další. Nastal již čas se s vámi rozloučit. Já vám děkuji za pozornost, za to, že jste si se mnou prošli tuto tvrz a snad se někdy ještě setkáme a uvidíme. Tak se mějte krásně a někdy zde nashledanou! Tímto záběrem se s vámi loučím u našeho prvního dílu bunkrologického dokumentárního seriálu. Ale nezoufejte, v druhém díle si projdeme taktéž zajímavým způsobem Fort Forno, který se nachází asi 700 metrů severně od tohoto fortu. Budu se na vás těšit příště, takže s dobrou náladou hurá na další bunkry. Mějte se krásně! Zdravím všechny příznivce bunkrologie. U našeho dokumentárního amatérského domácího seriálu, který se zabývá bunkrologií. Já to nedám.